Krásné nedělní odpoledne. My vás vítáme na tradiční akci s názvem Drakiáda, kterou pořádá Mohelnické kulturní a sportovní centrum ve spolupráci s Domem dětí a mládeže Magnet Mohelnice. Je nás tady celkem dost, máme zapsaných asi 53 draků, tak si vás rozdělíme do 3 skupinek po 18. Budeme létat vždycky 10 minut a prostřídáme se, první bude začínat skupina 1 až 18, pak 19 až 36 a 37 až 53. Budeme soutěžit v několika kategoriích. Jednou kategorií je nejvyšší vzhled draka, další kategorie bude nejmladší aktivní účastník, pak budeme mít nejoriginálnější způsob pouštění draka, nejhezčí doma vyrobený drak, nejdéle létající drak a drak s nejdelším ocasem. Tak můžeme jít na to, poprosím, aby se nám teda nachystali draci se startovními čísly 1 až 18. Všem přejeme hodně štěstí. Poprosila přijít sem za námi. Všechny účastníky poprosím, budeme vyhodnocovat. My vám všem moc děkujeme. Bylo to úžasné, nečekali jsme ani takovou účast. Přišlo celkem skoro 70 draků, kteří se účastnili tady této soutěže. A pro nás je strašně těžké vybrat samozřejmě vždycky jenom těch pár. Takže jsme se rozhodli, že určitě na všechny zbyde malá odměna. Všichni draci malou odměnu tady od nás dostanou. Takže prosím pak neutíkejte, počkejte, odezdáte nám číslo a dostanete další odměnu úplně všichni.